Věc je pro člověka dvojí, neboť i jeho postoj je dvojí. Postoj člověka je dvojí, neboť i základní slova, která může pronést, jsou dvě. Jedním základním slovem je slovní dvojice já ty. Druhým základním slovem je slovní dvojice já ono. A taky je i lidské já dvojí. Tomu, kdo říká ty, není předmětem žádné něco. Neboť kde je něco, tam je i jiné něco. Každé ono hraničí s nějakým jiným ono. Ono existuje jen proto, že hraničí s jinými. Ale kde říkáme ty, tam není žádné něco. Ty nehraničí s ničím. Kdo říká ty, nemá žádné něco. Nemá nic ale ocitá se ve vztahu. Obracím-li se k nějakému člověku jako ke svému ty, oslovují-li ho základním slovem já ty, není věcí mezi věcmi a nesestává z věcí. Není on nebo ona, nemá s v jiném on a ona. Není bodem umístěným v časoprostorové síti světa, Není vymezenou povahou něčím, co lze poznat ze zkušenosti a popsat to. Není volným svazkem pojmenovaných vlastností, ale protože nemá sousedů, je nedílným ty a naplňuje celé nebe. Ne, že by nebylo nic jiného než on, ale všechno ostatní žije v jeho světle. Víme, že melodie není jen něčím, co se skládá z tónů, verš jen něčím, co se skládá ze slov, a ozdobný sloup jen něčím, co se skládá z línií. Stejně je tomu s člověkem, jemuž říkám ty. Mohu se zaměřit na to, abych poznal barvu jeho vlasů, jeho řeči, či barvu jeho dobroty, a musím si tak počínat znovu a znovu. Ale on přitom přestává být ty. Základní slovo já, ty lze říkat jen celou bytostí. Vztah k ty je bezprostřední. Mezi já a ty není žádná soustava pojmu, žádné předchozí vědění a žádná představivost. A sama paměť se proměňuje, protože přechází z izolovanosti do jednoty celku. Mezi já a ty není žádný účel, žádná chtivost a žádné předjímání. A sama touha se proměňuje, protože přechází ze snu ve skutečnost. Každý prostředek je překážkou. Jenom tam, kde se všechny prostředky hroutí, dochází k setkání. City doprovázejí metafyzický a metapsychický fakt lásky, ale nejsou jeho podstatou. A tyto doprovázející city mohou být nejrůznějšího druhu. Ježíšův cit k posedlému je jiný než jeho cit k oblíbenému učedníku, ale láska je jedna. City jsou něco, co máme. Láska se děje. City přebývají v člověku, ale člověk přebývá ve své lásce. To není metafora, nejbrž skutečnost. Láska nevězí v já, v tom smyslu, že by ty bylo pouze jejím obsahem, jejím předmětem. Láska je mezi já a ty. Ten, kdo to neví a to bytostně, nezná lásku. Láska je působení, jehož oblastí je celý svět. Láska je odpovědnost jednotlivého já za jednotlivé ty. V tom je rovnost, která nemůže být v žádném citu. Rovnost všech, kdo milují, od toho nejmenšího až k tomu největšímu, a od toho, čí život je v blaženém skrytu uzavřen v životě milovaného člověka až k tomu, kdo je po celý život přibyt na kříž světa a kdo se odvažuje a je schopen čehosi nesmírného. Milovat všechny lidi. Uspořádaný svět není světovým řádem. Jsou okamžiky hlubokého mlčení, ve kterých chápeme světový řád jako živou přítomnost. Tehdy slyšíme ve vzletu tón, jehož nejasným notovým obrazem je uspořádaný svět. Tyto okamžiky jsou nesmrtelné a zároveň nejpomíjivější. Nelze si z nich uchovat žádný obsah, ale jejich síla vchází do stvoření a do poznání člověka, paprsky jejich síly pronikají do uspořádaného světa a znovu a znovu jej rozstavují. Svět je pro člověka dvojí, neboť i jeho postoj je dvojí. Vnímá, co existuje kolem něho, pouhé věci a bytosti jako věci. Vnímá, co se děje kolem něho, pouhé události a činnosti jako události. Věci se stávající z vlastností, události z momentů. Věci zachycené do prostorové sítě události do sítě času. Uspořádaný a oddělený svět. Pouze o něm se můžeš s druhými dorozumět. On může být, třeba že se v každém obráží jinak, vaším společným sedmětem. Ale nemůžeš se v něm s druhými setkat. Nemůžeš bez něho zůstat naživu. Jeho spolehlivost tě udržuje, ale kdybys v něm zemřel, byl by spohřben v nicotě. A nebo se člověk s bytím a děním setkává jako se svým protějškem, vždy pouze s jedinou jí soucností. To, co existuje, se mu otvírá v dění a to, co se děje, se mu odhaluje jako bytí. Není přítomno nic jiného než toto jediné, ale toto jediné má kosmickou povahu. Setkání nejsou uspořádána a nemohou utvořit svět, ale každé z nich je ti znamením světového řádu. Nejsou vzájemně spojena, ale každé z nich tě ujišťuje o tvém sepětí se světem. Svět, který se ti takto objevuje, je nespolehlivý, neboť se ti objevuje jako něco neustále nového a ty ho nesmíš vzít za slovo. Nemá hutnosti, neboť všechno v něm proniká vším. Není trvalý, neboť přichází, i když ho nevoláš, a mizí, i když bys ho rád podržel. Je nepřehledný. Chceš-li jej učinit přehledným, ztrácíš jej. Nestojí mimo tebe, dotýká se základu tvé bytosti. A řekneš-li, duše mé duše, neřekl jsi příliš mnoho. Chráni se však přání umistovat jej do své duše, neboť tak bys jej zničil. Je tvou přítomností. Máš přítomnost jenom, když máš Jeho. Mezi tebou a Jím je vzájemné dávání říkáš mu ty a dáváš se mu. On ti také říká ty a dává se ti. O něm se nemůžeš s druhými dorozumět, si s ním sám. Ale on tě učí s druhými se setkávat a mít pro tato setkání připravenu půdu. A vede tě milostivostí svých příchodů a smutkem svých odchodů k tomu ty, v němž se souběžné linie vztahů protínají. Nepomáhá ti udržovat se naživu, pomáhá ti jen tušit věčnost. Všechno, co lidský duch kdy vymyslel a vynalezl, pokud jde o předpisy, sdělitelnou přípravu, cvičení, pohroužení, nemá co činit s jednoduchým faktem setkání. Jakékoliv jsou výhody, za něž lze v oblasti poznání a moci děkovat tomu či onomu cvičení, žádná z nich se netýká toho, o čem tu mluvíme. To vše má své místo ve světě slova ono. A nevyvádí nás z něho ani okrok. Nevykračuje z něho. Jak vykročit ke vztahu, tomu nelze učit ve smyslu předpisů. Lze to jen naznačovat. A to tak, že nakreslíme kruh, který vylučuje vše, co není tímto vykročením. Pak se stává viditelným to jediné, oč běží, plné přijímání živé přítomnosti. Znamená to nalézt bez hledání. Odhalit to, co je nejpůvodnější, co je na počátku. Smysl pro ty, který se nemůže nasytit, dokud nenalezne nekonečné ty, byl od počátku v přítomnosti tohoto ty. Bylo jen třeba, aby se mu tato přítomnost stala zcela skutečnou, za skutečností posvěceného života ve světě. Bůh obsahuje vesmír, ale není jím. Stejně tak obsahuje Bůh sám základ mé bytosti, ale není jím. Vzhledem k této skutečnosti, která se vymýká jakékoliv řeči, mohu říkat ty, užívaje své vlastní řeči, stejně tak jako všichni ostatní. Vzhledem k této skutečnosti existují já a ty, existuje rozhovor, existuje řeč, existuje duch, jehož praaktem řeč je. Vzhledem k této skutečnosti existuje na slovo. Člověk se nesprostil odpovědnosti. Vyměnil jen trýzeň té konečné, která pátrá po účincích, zahybnou sílu té nekonečné. Zamocnou, láskyplnou odpovědnost za celé nezbaratelné světové dění, za hlubokou příslušnost ke světu před tváří Boží.